vypálili je do základu. Všechny zabili. Ale všichni. Já jsem Richard Wagner a jsem Daber. A ve hře Kingdom Come Deliverance dabuju postavu Jindřicha. Doteďka jsme dabovali kat scény, což se nám tak o nějak už části povedlo udělat, ještě nám teda něco rozhodně chybí. Kontaktoval nás dokonce sám tvůrce této hry, Daniel Vávra, a přispěl nám poměrně pěknou částku na vývoj. A jako bonus si tam nadabuje jednu postavu, která je mu nápadně podobná. A je to dokonce i jedna z hlavních postav. No a ohledně toho přispění, pokud se vám to, co děláme, líbí, tak byste nám, pokud chcete, mohli přispět i vy popisku tohoto videa najdete číslo transparentního účtu, kam nám pokud chcete, můžete poslat jakoukoliv, jakoukoliv, částku, která nám může pomoct dostat český dubbing do hry z prostředí českého středověku. Moc krát vám děkujeme za krásné komentáře a kladné reakce a budeme doufat, že se vám výsledný produkt naší spousta hodinové práce bude líbit. Díky moc a budeme se těšit.